Hezký večer ze studia M Rádia, vítám vás opět Kačka s pořadem V pohybu. Hned z voleje tady mám jeden tip pro ty více hravé posluchače. Nebojte se, není to žádná pozvánka na nějaký náročný závod. Já sama sice sportuji hodně, ale když se mě někdo zeptá, jak začít, tak říkám hlavně klid, hezky pozvolná. Třeba chůze, to je úplně ideální pro začátek, když začínáte s nějakým pohybem nebo se chcete více hýbat. Když třeba namísto večera u televize půjdete na procházku, je to super začátek, to určitě podporuju. No a k tomu se ideálně hodí jeden tip. Jsou to tajuplné průchody starou Prahou. A jsou to akce, které jsou určené nejen pro děti. Zpestřit si tím odpoledne či večer můžou i dospělí, kteří se rádi hrají. Je to taková procházka za strašidly a průvodci vám ukáží staré kouty Prahy, o kterých možná ještě dodnes nevíte. Ukáží vám ty kouty Prahy, kam nechodí turisté a kde opravdu možná potkáte i nějaké to strašidlo. Takže já vám odkaz na tuhle akci nechám u nás na Facebooku, tak se jukněte. A teď už je další čas na písničku, takže já se dodám trošku svačinku, abych se uklidnila trošičku, povzbudila zase do dalších vstupů. Vy můžete taky, ale samozřejmě jsme tady s pořadem V pohybu, takže sem patří i ty rady o zdravé výživě. Takže prosím, ty bramburky u počítače doporučuji vyměnit třeba za oříšek anebo za jablíčko. Ale teď už dost rad a jdeme si trsnout.